Jo. To se prostřídáme, no. Já si myslím, že to tam... Tati! Tak, a jedem. Ale jako Tak, pěkně, Teo. A hned ho tam jde. Dobrý je to. Tak, výborně. Dobrý je to. Dobrý je to. Pojď, tady má. tak. Opatrně. Šup. Tak, zvedni si ho, nasaď si ho tam. Vojto, já ti vidím. To mám povoleno. Já ti. Vojto, teda u mě máš mínus. Výsostně to mám povoleno od svých zákonných zástupců. Budeš dělat to jmenec a položíš to dílo. Já mám z toho chutí vám to předvést.